Nejseš trochu mokrá, děvenko? Nejseš trochu mokrá? No, ty taky. Všichni jste mokrý. Oj, všichni jste mokrý. Běžte voce. Byl bounek se lek. Přes ní přejela ta Betina. Přestaň. Uzeno. Šel dáme na dvor, jaký úkol. No nedá si pokoj, jde zase za tou hadicí. Tak to ještě neznáš, jo?